Ale co ty a dieta? Je to blbost úplná, nebo? To je úplná blbost. Jo. Když se na mě podíváte, vypadám jako člověk, který drží dietu. Prosím vás, dieta. Já neznám nic strašnějšího, než si jít lehnout s hladovým břichem. To prostě nejde usnout vůbec. To musíte vomdlít do toho spánku, jinak to nevidím. A když se vám to podaří, tak pak ty sny, děs a běs, noční můra, noční pomočování, no mám, já to zapotřebí, nemám. Já se musím vždycky pořádně najít, i když je třeba 11:30 v noci, a to si tu hubu nevošidím, nemyslete si. To já si opravdu dělám večeřičku a spím jako andělíček až do rána. A ráno stanete s úsměvem, všecko funguje, úsměv, hedvábná stolice, všecko. No. Prosím vás, dieta. To mě jednou taky před Vánocema zavolala nějaká asistentka z Primy. Prej, kuňkala do telefonu. Plus se pořádně do té asistentka. Začala bleko tady ještě víc. My bychom chtěli, pane Troška, kdybyste přišel k nám do televize, do pořadu o dietách. Jepa, o čem? O dietách. Jepa, víte, komu voláte, slečino nebo mladá paní? Pan Troška, pano. A slyšela jste někdy trošku říct slovo dieta? Troška a dieta, to je jak čert a svěcená voda, prosím vás. Dieta. A víte, kdo tam se mnou ještě měl bejt? Halina Obrovská. A Naďa Konvalinková. Jepa, vy jste se buďte ožrala nebo nafetovaná, jsem říkal, to není možný tohleto. Já tam šel. Ale ani ta Halina, ani ta Naďa tam nepřišli. Srabky. Já tam přišel, ani vůbec nevím, jestli to vysílali. Protože já jsem řekl, milí a vážení spoluobčané, jeste, dokud vám chutná a dokud na to máte. Až na to mít nebudete, tak můžete před sousedama hrát komedii, že držíte dietu. A šel jsem domů. Moje studia ve Francii, to bude kniha, ne kapitola, ale kniha Utrpení mladého Trošky ve Francii. Protože takovýho hladu, co jsem tam zažil, z ty jejich kuchyně francouzský, bo šílený. Ale to až někdy jindy. Já vám jenom řeknu na závěr, přátelé, si můžu, recept, který jsem si přivez tam odsaď, se kterým jsem tady moc neuspěl, sami poznáte proč. Jediný člověk, který ho uměl ocenit, byla Helena Růžičková. To jsou smažené žížaly. Byl jsem u Heleny a říká mi to, nějak na to přišla řeč, a že se mi žížaly všecko. Žížaly? Helena hned zbystřila. Je pano, jistě, teď to vyprávím. Jdem. Odpoledne má přijet sem nějaká redaktorka, se mnou dělá rozhovor, tak jí dáme žížaly. Počkej, já jí dám. Tak jsme šli na zahrádku, vzali jsme rejče, narejpali jsme. Tady paní se tady zvedá, že já to vidím. Milá paní žížala, to je kus čistého libového masa, který se vám plazí mezi řetkvičkama a petrželí, prosím vás. A prase, to je nečisté to zvíře, které se v hnoji všechno sežere. A jak se na ně pokutnáváme. Asi přes 30 žížal jsme našli, krásných, velkých. Ty umejete potekoucí vodou, zbavíte je písku a země, vymáčkete z nich to střívko, nebo co to je to? To je samá země, jenom taky to vám odpovídat, jo. Tu je tam nějaký kořínek rozmělněný. A hodíte na talířek, tam dáte trochu soli, vegety, obalíte je v tom, nebo můžete dát nějaký ostřejší koření, třeba ďábelskou směs do toho přimícháte. A na rozpáleném oleji na pánvičce je hodíte, ono tu dělá ps. A oni se to také natáhnou, hezky zrůžovějí. Vy je dáte na ubrousek odkapat a pak je také dáte do skleničky jako tyčinky a je to. A servírujeme. A přijela paní redaktorka z Prahy a Helenka, nabídněte si. A ta to vzala a udělala. A druhou. A další. A co to je tohleto? A Helena říká, to jsou nějaký nový tyčinky, v Tesku jsem je koupila. A on říká, dobrý, masový. A za nějaký čas měla přijet nějaká redaktorka z Prahy další, kterou Helena neměla ale vůbec ráda. Uděláme jí žížaly. Takže jsme šli na zahrádku, narýpali jsme žížaly, připravili a přijela intelektuálka z Prahy. Taková o ano, o jistě, že nikoliv, tak to, rozumím, takový mám nejradši, jo, to je všechno och, ach, a doma to žere rybí salát z papíru, to já znám. A Helenka, nabídněte si. Tak ona tam taky šahla. Druhou. A když vykala pátou a neříkala nic, ta Helena říká,
to jsou nový tyčinky masový z Teska. A redaktorka, já vím, já je také kupuji. Takhle nás převezla, no vidíte to.